Kostel svatého Cyrila Metoděje je tady od roku 1863, kdy se slavilo a připomínalo tisícileté výročí příchodu Cyrila Metoděje do naší vlasti. Ti současníci tehdejší chtěli mít i v Čechách takové dvojče velehradu. V rámci toho milénia chtěli, aby tady zůstala památka na Cyrila Metoděje a na jejich příchod. Už při posvěcení základního kamene roku 1854, 10. června, tady byl císař František se svou ženou Sisi, což je dokladem, že to nebyla věc místní, ale celonárodní. Samozřejmě světitelem byl nově jmenovaný pražský arcibiskup kardinál Bedřich Schwarzenberg. On tady byl ještě několikrát, žehnal zvony, dával svorník do klenby, no a potom samozřejmě kostel 18. října 1863 posvětil. Samozřejmě v tom roku 1863 ten kostel nebyl úplně celý vymalovaný, tak jak ho známe teď. Malby byly v presbytáři, apsida, že? A ta loď, ta se dokončovala až v rámci tisíciletého výročí úmrtí svatého Metoděje, což je 1885. Ano, nebyly varhany, nebyla křížová cesta, tak jak je to doma. Člověk si postaví dům a pak ho zařizuje, ale už v něm bydlí. Je to stavba, která vlastně vznikla jako předstupeň Národního divadla, proto zde i působila generace Národního divadla malířů a všech umělců. Začínal zde Myslbek, začínal zde mladý Ulman, který se stal posléze vynikajícím architektem, který postavil řadu známých budov v Praze. Ten kostel má řadu bodů, které jsou úžasné historicky, ale také výtvarně. A zejména třeba práce malíře Meixnera, který posléze zemřel, tak zde vytvořil cyklus dvou obrazů na závěrech bočních lodí, kde je cyklus mariánský a scéna věnovaná svatému Václavovi. To jsou úžasné malby, technologicky freska, nádherná. Byla sice vážně poškozena, posledně zde i rekonstrukce, ale je to úžasné dílo. Do první světové války šly čtyři zvony, znám všechny zvony z Karlína. Ty lidi byli úžasní, protože už 1925 se světili další čtyři zvony a ty šly bohužel potom do druhé světové války, takže my jsme byli potom až do roku 92 bez pořádného zvonu. Potom jsme ho z německé farnosti drážďanské dostali. A povodně pro kostel byly samozřejmě horší, ne? Protože tady bylo 150 cm vody, všechno plavalo, bylo to poničené a navíc ty malby už chátraly jako takové, tím, že se kdysi zatýkalo a tak dále. Takže jsme se museli pustit do celkové vlastně rekonstrukce toho interiéru, hlavně samozřejmě maleb a vitráží. Ten kostel se stavěl jako, to byly národní sbírky. A ten model tady zůstal, čili my bychom jako Karlíňáci nebyli schopni opravdu nic udělat. Nám vlastně pomohli, tak jak tehdy, i dneska dárci té sbírky, kterou jsem nazval Karlínská 12 000. Kdyby nebylo jich, tak to prostě není. Takže to moc děkuju, zvláště těm, ke kterým se nedostane můj děkovací dopis, protože nemáme adresu. Bez jejich pomoci by nebyla fara a bez jejich pomoci ten kostel by nebyl takový. Za to moc děkuju samozřejmě. Si moza.
Byli jsme vyzváni k realizaci těch restauratorských prací na základě výběrového řízení v roce 2002 na závěr po povodni a v roce 2003 jsme začali s pracemi. Bylo to práce pro téměř 20členný tým, který zde pracoval po 4 roky. Byla to práce nesmírně náročná, nesmírně rozsáhlá, protože musíme si uvědomit, že tento chrám je v podstatě největší sakrální vymalovanou stavbou v Evropě. Zde je neuvěřitelných 6,5 tisíce metrů čtverečních maleb. Pracovali jsme na částky, první byla apsida a presbytář, další částky hlavní loď, dvě pole a část bočních lodí, pak se pracovalo zvlášť na varahanách. A ty techniky, co jsme používali, byly přiměřené tomu, jak byla ta malba vytvořena. Bylo zde pozlacování, bylo zde malba na malbu na suchou omítku, na mokrou omítku a ten tým teda se naučil spoustu i věcí, které byly co do rozsahu neuvěřitelné. Proto, aby si sem lidi zase znovu zvykli chodit, děláme to, že ten kostel je otevřený od rána do večera. Dám požehnání a dám i pozvání, protože ten kostel je opravdu nádherný. A v podstatě mluví sám za sebe. Já to vím, když jsou tady třeba nějaký koncert, ty lidé sem přijdou a otevřou oči, nebo že je noc kostelu. Jeden kluk říkal, ty vole, to je hezký. Tak lidově vyjádřil, že to je opravdu nádhera, že škoda prostě tady nepobít, nepotěšit ducha tou krásou, protože ty lidé tím chtěli něco vyjádřit. Takže požehnání určitě a pozvání do Karlina. Bezistlíny a Boha slova ročuju, sučuju Bohorodicu ťa veličaj.